v Lidici. Dnes taky jsem to já jak furt točím. Minecraft je ostatní. Dneska jsme v Lidici. Jsou tu společně s Milankem. A tady máme krásnou památku po našich předcích. Třeba tady, nevím, co tím chtěli naznačit, ale asi dobrého. Tady takhle se svítí sluníčko, takže to možná moc neuvidíte. Můžeme se vám to zakrývat a to asi nejde. Je to pěkné toto. Jdeme se kouknout dolů. Jo? Takže jdem. Je to plný tu stůl, ale tak mě sami. Jsme tu dneska v Lidice. Zapamatujte. Lidice. Je to poblíž Prahy. A je to památka našich předků. Jo? Takže až přišel někdo řekne, Lidice už možná bude to. Jsou tu takhle hezké sošky. Tady jasný. Sošky. A tady ty. Nechápu, co to vše znamenat. Můžete si stopnout video. Nějaké to okrasy tady mám. Někde ve stínu to ne. Někde, kde je stín, je třeba tady ty. A tam všechno to bylo. To je fakt krásné. Dospělí se můžou kouknout. Tam je další obraz. Další obrazy. Zase. Já jsem se sem. Je to tu krásné. Fakt muzeum. Je tu i muzeum. Koše, lavič na sezení. Dokonce i fontána. Jdem se k ní podívat. Kanalizace. Kytičky kolem toho zvlášť takhle. Fontánky, jsou tam rybičky? Nejsou, ale krásná voda. To můžete prohlédnout. Tamhle jsme stále, vidíte? Tamhle. A takhle. Ale jsou tam i nějaký peníze. Takže tajně. Teď za to můžete si vzít magnet na provázku. Tady máte různé věci, různé darování.